Ahoj pupičci, vítám vás u 261. epizody podcastu Příběh, který se opravdu stal. Já jsem Markéta a samozřejmě děkuji vám všem, kdo mě podporujete, ať už na forendors.cz lomeno paní královna nebo na herohero.co lomeno podcast Příběhy. Přičemž na forendors, když si tam teďka to předplatní zřídíte, tak už to rovnou všechno máte i na Spotify, protože se s nima spojili a už to prostě nemusíte mít někde zvlášť nějaké nějaký aplikaci nebo na webu, takže to je báječná zpráva. Tak uh, pojďme se vrhnout na dnešní téma. Já jsem si říkala, že už jsem dlouho nemluvila o jednom člověku, myslím jako o životopisu jednoho člověka, takového toho, kterého všichni známe, ale vlastně o jeho životě nevíme moc. Tak nakonec teda Los padl na Vincenta Churchilla. Mám pocit, že si o něj i někdo psal. A takhle, jako o něm asi víme víc, než že známe jeho jméno. Víme, že byl důležitý, víme, že v Británii byl u těch jako nejdůležitějších událostí minimálně začátku 20. století, ale myslím si, že to celé v jeho životě bylo mnohem barvitější. On je i docela kontroverzní postava, mám navíc pocit, že jeho jméno se znova objevuje v posledních letech kvůli, řekněme, nějakým jeho kontroverzním názorům, který si myslím, že v dnešním světě už třeba úplně jako a tak prostě je zajímavý si o něm říct, jakým vlastně byl a co dělal. A je tam i pár takových docela vtipných věcí. Třeba, že on byl nezničitelný, nejen jako, řekněme, obrazně řečeno, ale i doslova, dostanu se k tomu. Je to člověk, který přežil opravdu lecos. A asi teda začneme, Takže téma dnešní epizody je život Vincenta Churchilla. Tak kdyby teda náhodou někdo úplně nevěděl, tak Winston Churchill byl britský vojevůdce a státník, dvakrát byl jmenovaný premiérem Velké Británie a ve druhé světové válce pomohl porazit nacistický Německo. To jsou asi takové jako úplně nejdůležitější věci o něm. Uh, Sir Winston Leonard Spencer Churchill uh, se narodil 30. listopadu 1874 v Blenheimském paláci v hrabství Oxfordshire v Oxfordshire uh, v Anglii. Od útlýho dětství se u něj projevovaly takový rysy, co podědil po, jeho, po svém otci, lordu Randolfu Churchillovi, což byl taky britský státník z velmi, jako řekněme, zavedený anglický rodiny. Přičemž jeho matka uh, Janet, nebo říkalo se jí Jenny, Jerome, uh, byla nezávisle smýšlející uh, žena z New Yorkský společenský smetánky. Takže ano, Winston Churchill, který je často vyhlašovaný nebo považovaný za největšího Brita, vlastně na půl američan, to mi přijde docela zajímavý. On teda jinak to dětství neměl úplně jako nějaký skvělý, šťastný, protože když prostě vyrůstáte v rodině lorda, tak asi to není tak, že si vás tatínek každý den posadí na klín a povídáte si spolu pohádky. Prostě ho spíš vychovávali chůvy a s tím otcem neměl úplně blízký vztah, což se pak ještě nějakým způsobem i projevilo dál. Každopádně, uh, on teda vyrůstal v Irském Dublinu, uh, protože jeho otec tam byl zaměstnaný u svého dědečka, což byl, prosím vás, sedmý vévoda s Marlboro John Spencer Churchill. A on se teda už řekněme, v mládí projevil jako docela takový nezávislý a vzpůrný kluk. Byl to i takový typ studenta, vlastně na prvních dvou školách dosahoval velmi špatných výsledků a v dubnu 1888 18, potom navštěvoval, začal navštěvovat Hero School, což byla internátní škola poblíž Londýna. A během několika týdnů po nástupu se stal i členem jejich střeleckého sboru, což ho vlastně nasměrovalo k jeho vojenské kariéře. Ono teda na, na začátku to vypadalo že ta armáda není úplně ta správná volba Vinstna, pro protože dokonce to bylo celkem tři pokusy, trvalo to tři pokusy, než složil zkoušky na tu britskou královskou vojenskou školu, ale když tam nastoupil, tak si vedl dobře a absolvoval uh, vlastně jako 20. v ročníku uh, ze celkem asi 130 studentů. Uh, ten jeho vztah s matkou i s otcem, jak jsem říkala, byl takový spíš odtažitej, ale prej je oba zbožňoval Dokonce během studia pak právě psal matce emotivní dopisy, v kterých ji i prosil, aby ho přijela navštívit, ale ona to teda udělala jen zřídka, což mi přijde takový teda hodně smutný. Jeho otec potom zemřel, když mu bylo 21 let, a um, smutný je, že Churchill i sám se nechal slyšet, že toho svého otce znal spíš z doslechu, než z nějakého blízkého vztahu, který by spolu jako měli. No každopádně potom teda Churchill prožil krátkou, ale hodně bohatou kariéru v britské armádě a v roce 1895 vstoupil do čtvrtého husarského pluku Královny a sloužil na severozápadní hranici Indie a v Sudánu a tam se potom v roce 1898 zúčastnil bitvy o Omdurmánu. No a během služby v armádě psal takový vojenský zprávy pro Pioneer Mall a Daily Telegraph a potom dokonce o svých zkušenostech napsal dvě knihy a to Story of the Melek Field Force a The River War. A v roce 1899 potom opustil armádu a pracoval jako válečný zpravodaj pro konzervativní deník Morning Post. A vlastně, když potom psal reportáže o bůrský válci v Jižní Africe, tak během, během průzkumnými se ho zajali bůrové. Jemu se podařilo uprchnout a dostalo se to na titulní stránky novin, protože on musel urazit pěšky téměř 300 mil na portugalský území v Mozambiku. A samozřejmě nebyl by to Winston Churchill, kdyby po návratu do Británie o svých zážitcích napsal další knihu a ta se jmenovala London to Lady Smith via Pretoria. A to teda vyšlo v roce 1900. No a v tom samém roce se potom stal poslancem britského parlamentu za konzervativní stranu za Oldham, což je město v Manchesteru. A v politice potom následoval svého otce a navázal na jeho takovej, řekněme, smysl pro nezávislost a stal se velkým stoupencem sociálních reform nebyl úplně přesvědčený o tom, že konzervativní strana je to pravý že je oddaná té sociální spravedlnosti, kterou on jako propagoval a tak potom v roce 1904 přestoupil do liberální strany. A v roce 1908 ho zvolili poslancem parlamentu a jmenovali ho do kabinetu a stal se vlastně prezidentem Board of Trade, jakože vlastně jako zahraničního obchodu. A připojil se k tehdy nově jmenovanému kancléři Davidu Lloydu George a postavil se proti rozšiřování britského námořnictva. Taky zaved několik, reform vězeňského systému, zaved taky první minimální mzdu a pomáhal zřídit burzy práce a pojištění v nezaměstnanosti. Podílel se taky na přijetí lidového rozpočtu, který zavedl daně pro bohatý, aby se z toho zaplatili nový sociální programy. Takže Winston Churchill byl prostě taková Jana Maláčová z začátku 20. století. <há> Velký, řek, velký ohlas vyvolalo to, co udělal v lednu 1911. On navštívil tehdy, no, já nevím, jestli se, se dá říct navštívil, prostě v budově v Londýně se skrývali dva lupiči, obkličovali je policajti a Churchill tam jako přišel. A od jeho účasti se do dneška vedou spory, že podle některých lidí se na to místo dostavil jenom proto, aby se sám jako podíval, co se vlastně děje. A podle jiných údajně dával policii pokyny, jak nejlíp jako tu budovu uh, mít pod kontrolou. A ten dům během toho oblíhání začal hořet a Churchill prej zabránil hasičům hasit plameny s tím, že podle jeho názoru je lepší nechat ten barák schořet, než riskovat další životy při záchraně uh, těch dvou lidí. No a ty těla těch dvou lupičů tam opravdu potom byly nalezeny. Takže takže to byl takový trochu jako lidový soud od jednoho člověka. Ne, nech to schoře, když jsou tam lupiči, tak prostě ono se to vyřeší samo. Tak, pojďme se podívat na jeho osobní život a na jeho ženu Clementine a něco teda o jako nejdřív jejím životě před Churchillem. Jí bylo pouhých šest let, když se rozešli její rodiče. Byla taky ze šlechtického rodu a mělo to teda velmi nepříjemné následky. Sice byly ze šlechtického rodu, ale potom, protože žila jenom s matkou, tak měli nedostatek peněz museli se často stěhovat a nechodila do tak dobrý školy, jak by ráda. A, takže vlastně kvůli penězům potom nemohla ani vstoupit do takové té lepší společnosti a vlastně když se s Churchillem zašla scházet, tak se jí smetánka dokonce posmívala, že si šaty šije sama. Chápete, dneska je to flex, dneska je to jako kůl, cool, šít si sám svoje šaty, tehdy to bylo úplně jako, to dělala jenom největší lůza samozřejmě. Každopádně s budoucím prvním mužem Británie se Clementine poprvé potkala na plese v roce 1904 ale on teda na ní valný dojem neudělal, protože byl neúplně jako sexy chlápek, byl takový prostě zavalitej, divný a byl velmi sebestředný. Ale potom při jejich, další, při jejich dalším setkání o čtyři roky později už to bylo jinak, protože už měl kariéru a Clementine se tentokrát nechala, řekněme, okouzlit a on teda jí propadnul úplně. Svatba se konala hned do roka a vlastně udělala čáru přes rozpočet londýnskému bulváru, protože ten, prosím vás, tehdy šířil klepy, že. Churchill takzvaně nemá chlupy na hrudi, což v tehdejším jazyce znamenalo, že je homosexuál. No a nutno říct, že to byl jako to byl dobrý move v zíci Clementine, protože ona se pro něj stala nejen jako celoživotní partnerkou, ale zároveň i takovým silným politickým oponentem. On sám byl velmi konzervativní a což teda ale zase v podání toho konzervativismu jakoby v Británii znamená něco jiného než u nás a Clementine byla víc jako liberální. Často to byla ona, která ho odradila od takových těch nejradikálnějších politických rozhodnutí. Třeba mu rozmluvila jeho nápad jít sledovat vylodění v Normandii přímo na místo, což si myslím, že udělala dobře. Ale naopak tam, kde to považovala za správný, tak s ním spolupracovala velmi intenzivně a hodně proslulí byly jejich jako slavnostní večeře a večírky a vlastně bylo to takový, jako patřilo k dobrému bontonu prostě se ožrat u Churchillů. A ona teda jinak byla velmi nelítostná jako paní domu, jo. Třeba jedna příhoda, jedno byl u Churchillů na obědě francouzský generál Charles de Gaulle a hovořilo se o potopených francouzský flotile. A generál uštěpačně francouzsky utrousil, že by uh, vlastně její zbytek rád namířil proti Britům. A k překvapení celého sálumu paní domu perfektní francouzštinou opáčila, že takové poznámky jsou při nejmenším nevhodné pro spojence ve válce, natož ho stavím domně. No ale ona si to mohla dovolit. Ona byla teda vyšší než Winston a byla taky dost sportovně založená na rozdíl od ní. Uměla dobře plavat, byla dobrá v tenise a i v lovu. A většinu času navíc byla velmi jako taková sebevědomá a kurážná, což pro ní byla významná protože jak jinak byste asi mohli žít uh, s někým, jako byl Winston Churchill, uh, muž jehož um, tehdejší vlastně Clement, nebo teda tehdejší, jeho jakoby politický protivník Clement Attlee popsal jako z poloviny génia a z poloviny krvelačného blázna. Uh, každopádně, když potom se Winston rozhod postavit proti politice a písmentu, či, k čemuž jako já se potom dostanu, tak uh, se z něj stal velký politický outsider. To sebou neslo i takový, řekněme, finanční následky a on se snažil vydělávat si dost peněz potom tím, že psal knížky a články a pro Clementine to taky bylo stresující období, ona pocházela z těch chudých poměrů, tak asi tím víc, ale nakonec se to vyřešilo tím, že Winston opět zvítězil, takže Pohodě. Co se týká dětí, oni spolu měli celkem čtyři děti. První dcera Churchillových se jmenovala Diana, pak následoval syn Randolf, pak to byla třetí dcera Sára která se bohužel takhle, jako obecně ty děti neměly úplně šťastný životy, jo. Uh, ono hlavně tím, že teda tatínek byl velmi zaneprázdněný, asi nebyl úplně jako easy going táta a uh, navíc prostě, když je váš táta Winston Churchill, tak asi nejde úplně být jako sebevědomý jedinec, který má pocit, že dosáhne všeho na světě. No, takže uh, tu Dianu trápily psychické potíže. Randolph ten se stal takovým cílem veškerých nenaplněných ambicí svého otce, pod jejich náporem se taky prakticky jako zhroutil. Ta třetí dcera Sára se pod okolním tlakem uchýlila k alkoholu, dokonce prej i strávila nějakou chvíli ve vězení a čtvrtá čtvrtý syn Marigold, ten bohužel zemřel na infekční onemocnění ještě jako malý dítě. Vůbec jako o postoj k těm dětem svědčí příhoda, v níž měla Clementine svý přítelkyně Lady Hamiltonový, která sama nemohla mít děti, u kafe nabídnout jedno svoje nenarozené dítě k adopci. Jo? Takže bohužel to pak i končilo, tragic, končilo, tragicky tím, že ta dcera Diana nakonec spáchala sebevraždu Randolph, ten se prakticky upil k smrti a o té sáře už se mluvila. Až potom jejich pátý potom, jak se vyhnul všem skandálům a tragédií, dcera Mary se provdala a vlastně zemřela až v roce 2014 jako Lady Soames a vlastně všechny své sourozence přežila o docela dost. No, takže takhle. Pojďme se zase vrátit zpátky k jeho životě v politice. Churchill teda potom byl v roce 1911 jmenovaný prvním lordem admirality a pomohl modernizovat britský námořnictvo a nařídil, aby se nový váleční lodě stavili s motorama na naftu na místo uhelných. To by se, toto se líbí Filipu Turkovi. A jeden, jako jeden z prvních prosazoval vojenský letadla a založil královskou námořní leteckou službu. Byl tak nadšený pro letectví, že sám absolvoval lekce lítání, aby vlastně jako vůbec Pochopil vojenský potenciál toho letadla jako takového. Tohle je třeba zajímavý a sympatický, eh, tehdy kontroverzní, protože on připravil návrh zákona, kterým se měnil tehdejší zákon o duševní poruše z roku 1913, který, prosím vás, tehdy li, jako duševně nemocným lidem nařizoval sterilizaci ten návrh zákona, který teda nařizoval jenom nápravu v podobě uzavření do ústavu, kterou, který teda prosadil Churchill, opravdu prošel oběma komorama parlamentu, zaplať pámbu, to je taková středověkost. No a Churchill potom zůstal ve funkci prvního lorda admirality až do začátku první světové války, ale potom koncem roku 1915 odstoupil z vlády, protože tam byla nějaká prohraná bitva, která se prostě úplně nepovedla. No a v roce 1917 potom byl na poslední rok vál jmenovaný ministrem pro munici, což je krásný ministerstvo a dohlížel na výrobu tanků, letadel a překvapí vás to munice. No, potom teda v letech 1919 až 22 působil jako ministr války a letectví. A, a taky jako koloniální minister, protože tehdy ještě stále Británie byla docela koloniální velmoc. A on se potom zapletl do další kontroverze, protože nařídil použít letectvo proti zbouřeným kurdským kmenům v Iráku, což bylo tehdy britský území, a v jednu chvíli navrhnul, aby byl dokonce k potlačení v spoury použitej jedovatý plyn, Což teda se zvažovalo, ale nikdy se nestalo. A to je jako jedna z takových velkých kontroverzí, co se s Churchillem táhnu. Já se k ním pak dostanu jako zvlášť, jaký vlastně všechny tyhle lety, řekněme, skandály se s jeho jménem pojí. Potom teda uh, Churchill byl v roce 1922 vlastně poražený jako poslanec, vrátil se zpátky do konzervativní strany, z té liberální, působil jako kancelář státní pokladny, vedl Britány ke zlatýmu standardu a vystupoval proti generální dělnický stávce. To taky další věc, prostě on neměl rád stávkující. Uh, po porážce uh, vlastně v roce 29 byl chvíli mimo vládu a pro tehdejší Brity to byl pravicový extrémista, který prostě nemá kontakt s reálným životem. No a tak, když prostě ho vyřadili z té vlády, tak on se rozhodl, že se bude věnovat malování. Jak sám potom jednou napsal, malování mě zachránilo v nejtěžších chvílích. Vytvořil přes 500 obrazů a věnoval se teda většinou krajinkám, ale i třeba maloval zátiší a portréty. Prej říkal, že to malování pomáhá jako s jeho pozorovacíma schopnostma a s pamětí. A sám se stal předmětem slavného a velmi kontroverzního portrétu od renomovaného umělce Grahama Sutherlanda. A myslím si, že tady to je stvárněný v seriálu The Crown. Ten portrét, který si v roce 1954 objednali vlastně členové parlamentu u příležitosti Churchillových 80. byl poprvé odhalený na veřejné slavnosti ve Westminster Hall a tam se setkal s velkým posměchem. Byl to, jako, protože ten obraz byl na tehdejší dobu velmi jako modernistický a Prej se nelíbil ani Churchillovi, ani jeho rodině. Clementine potom nechala ten Sutherlandův portrét zničit v ohni několik měsíců poté, co byl dodaný na jejich vesnický sídlo v Kentu. A je to samozřejmě zpětně strašná škoda, že jo? protože jako je to, dneska by to byl, dneska by to bylo vzácný dílo. No, a každopádně v těchto těch 30. letech, který on strávil teda malováním a podobně, nebo 20. a 30. letech, který strávil malováním, tak taky strávil dost psaním a vydal paměti a životopis prvního vody z Marlborou, což byl ten jeho předek a taky začal pracovat na svých slavných dějinách anglicky mluvících národů, ale ty budou vydaný až za dalších 20 let. V době, kdy se vlastně Indie snažila nějakým způsobem protlačit nezávislost na britský nadvládě, tak se Churchill předal na stranu odpůrců té nezávislosti, velmi pohrdavě se vyjadřoval o Mahatma Gandým tam potom to mám taky zahrnutý v těch kontroverzích, ale pojďme si dát ochutnávku, prohlásil, že je znepokojující a také odporné vidět pana Gandhiho, spurného právníka, jak polonahý kráčí po schodech místodržitelského paláce. Uh, prostě ho neměl rád. Tak, uh, pojďme na druhou světovou válku. Ačkoliv Churchill neviděl nejdřív tu hrozbu v takové míře, uh, jakou, teda tu hrozbu, jakou představoval nástup Adolfa Hitlera k moci, tak uh, vlastně byl postupně, se stal nejpřednějším zastáncem britského zbrojení. V roce 1938, když Německo začalo postupně ovládat svoje sousedy, se Churchill stal tvrdým kritikem politiky toho appeasementu, který vlastně Kterou předváděl tehdejší premiér Neville Chamberlain vůči nacistům, což bylo takový to: dáme jim co chtějí a oni nám daj pokoj a nestalo se to. Že. 3. září 1939, v den, kdy Británie vyhlásila německou válku, byl Churchill opět jmenovaný prvním lordem admirality a členem válečního kabinetu a v dubnu 40 se potom stal předsedou vojenského koordinačního výboru koncem toho samého měsíce potom Německo napadlo a obsadilo Norsko, což no, Chamberlain nečekal, protože on se bránil tomu Churchillovu návrhu, aby Británie nějakým způsobem předešla té německé agresy a prostě bylo vidět, že Churchill měl pravdu. Takže 10. května 40 Chamberlain rezignoval a král Jiří VI jmenoval Churchill premiérem a ministrem obrany. A během několika hodin zahájila německá armáda západní ofenzivu a vtrhla do Nizozemska, Belgie a Lucemburska a o dva dny později vstoupily německé vojska taky do Francie. A zatímco teda tady se velmi stahovala válečná mračna, tak Británie na to byla trochu sama, že jo. Ale Churchill, byl v čele Británie celý zbytek války a vedl tu zemi vlastně po celou dobu až do kapitulace Německa. Rychle se stavil koaliční kabinet vůdců lejbristů, liberálů a konzervativců a 18. června 1940 pronesl jeden ze svých velmi ikonických projevů v dolní sněmovně, kde varoval, že bitva o Británii brzy začne a vlastně sám udržoval hlavně při životě odpor proti nacistický nadvládě a vytvořil i takový základ pro spojenectví se spojenýma státama a sovětským svazem. Uh, on už teda stahy s americkým a jako s Amerikou jako takovou pěstoval dřív, už ve 30. letech se velmi přátelil s prezidentem Franklinem Rooseveltem a pak vlastně v březnu 1941 se mu právě podařilo zajistit úplně jako životně důležitou pomoc Američanů prostřednictvím tzv. zákona o půjčce a ten umožňoval Británii objednávat si válečný zboží z USA na úvěr. A potom vlastně, když Spojené státy vstoupily do druhé světové války v prosinci 1941, tak Churchill byl přesvědčený, že teda válku mají vyhranou a dál spolupracoval s Rooseveltem a i s Josefem Stalinem a snažili se vlastně vytvořit nějakou společnou válečnou strategii a i potom ten poválečný svět. Na setkáním v Teheránu a na Jalcký konferenci a postupimský konferenci potom Churchill s nima dvouma spolupracoval a snažil se vlastně vytvořit to, nebo takhle, vytvořili pak ten poválečný svět, jehož ústředním bodem měla být organizace spojených národů, že to pak dopadlo trošku jinak. Je. Druhá věc, um, každopádně s koncem války Churchill potom navrhnul plány sociálních reform v Británii, ale úplně nepřesvědčil veřejnost. Německo kapitulovalo 7. května 45 a Churchill byl v červenci 1945 poražený v parlamentních volbách. V březnu 1946 potom pronesl svůj slavný projev Železná opona, kde varoval před sovětskou nadvládou ve východní Evropě a zasazoval se o to, aby Velká Británie zůstala nezávislá na evropských koalicích. A po všeobecných volbách v roce 51 se vrací do vlády a pak se stává po druhý premiérem a pak ještě zastává funkci ministra obrany. Pokračuje v zavádění reform, což byl třeba zákon o dolech a lomech v roce 54, který zlepšoval pracovní podmínky v dolech a vlastně stanovil potom i zákon o nájemným, což zase stanovovalo normy pro bydlení a vlastně tyhle ty domácí reformy nepřišly úplně v ten správný čas, protože to bylo dost zastíněné uh, zahraničníma krizema v koloních v Keni a v Malajzi, uh, kde se sice ty povstání podařilo potlačit, ale prostě bylo jasný, že Británie a její koloniální nadvláda pomalu končí. Uh, každopádně v roce 1953 byl Winston Churchill povýšený královnou Alžbětou II. do retířského stavu. Chápete to? Vždycky to je úplně největší mindfuck, že Alžběta II. v roce 1953 Stihla Čerčila povýšit do stavu. Ta paní zemřela prostě před kolika, před dvěma lety, jakože. What? <laughs> Ve stejném roce potom dostal Churchill Nobelovu cenu, ale možná byste řekli, že to bude třeba za mír, jo? nebo prostě za jeho zásluhy v politice. Ne, on ji dostal za literaturu. Za mistrovství v historickém a životopisném popisu i za brilantní řečnické umění při obhajobě vznešených lidských hodnot. Takhle to přesně je doslova. Churchill zemřel 24. ledna 1965, to znamená pět dní poté, co se narodila moje máma to jste potřebovali vědět, ve věku 90 let, což je velmi vlastně, jak to říct, pokročilý věk, jakože mm, v pořádku prostě, takhle se má umírat, ve svém londýnském domě a bylo to jenom 9 dní po těžké mrtvici. Británie truchlila více než týden. Tak, a pojďme se teda podívat na ty, řekněme, kontroverze, které se s ním nějak spojují. A za prvý to teda jsou názory na rasu, protože uh, není to tak dávno co uh, se objevovalo různě na sociálních sítích, že Churchill byl rasista a biložský supremacista, supremacist, no já nevím, jak se to prostě, že má pocit, že bílá rasa je nadřazená jiným rasám. Uh, Sir Nicholas Soames, Churchillův vnuk, byl pobouřen. Uh, samozřejmě, že tyhle ty komentáře označil za ignorantské a neuvěřitelně urážlivé a uh, již dříve se ale objevily náznaky, že Churchill zastával rasistický názory. V roce 1937 řekl Královský komise pro Palestinu. Nepřipouštím například, že by se stala velká křivda rudým indiánům v Americe nebo černochům v Austrálii. Nepřipouštím, že by těmto lidem byla způsobena křivda tím, že na jejich místo přišla silnější rasa, rasa vyššího stupně, světově moudřejší, abych to tak řekl. No, on věřil v nějakou jistou rasovou hi hierarchii a eugeniku, jo, prostě bylo to tak uh, a viděl sebe a Britány jako vítěze v sociálně darvinovské hierarchii. Bohužel, Prostě to tak bylo, jako uh, pak zase tady máme samozřejmě uh, jeho názory na rasu, který byly nesrovnatelný s Hitlerovým, jako vražedným výkladem té rasové hierarchie, že jo. Sice si myslel, že že jsou nadřazený, ale to neznamenalo, že si nutně myslel, že je v pořádku se chovat k nebělochům nelidským způsobem. Jo, a teď to jakoby já nehájím, jenom vysvětluju, jak to bylo. Samozřejmě to není v pořádku, z dnešního pohledu to tuplem není v pořádku, ale prostě takovýhle názor měl Winston Churchill. Pak tu máme ten jedovatý plyn, který jsem zmiňovala, protože on teda obhajoval používání chemických zbraní právě proti kurdům a afgáncům. Nemohu pochopit tu háklivost vůči použití plynu, napsal v poznámce během svého působení ve funkci ministerstva války a letectví. A amunice. <laughs> Jsem rozhodně pro použití uh, jedovatého plynu proti necivilizovaným kmenům. No, tak uh, bohužel prostě toto se stalo. Uh, jeho kritici tohle rádi používají. Uh, to, co navrhoval, použít v Mezopotámii, byl slzný plyn, v iperit. Jo, Že jako zase to někdo obhajuje, že to byl jenom trochu jedovatý plyn, ne moc jedovatý plyn. Ale uh, ta jeho poznámka z roku 1919 pokračovala. Morální účinek by měl být tak dobrý, aby se ztráty na životech snížili na minimum. Není nutné používat ty nejsmrtonosnější plyny. Lze použít plyny, které vedou eh, nebo způsobí velké nepříjemnosti a budou šířit živou hrůzu a přesto nezanechají vážné trvalé následky na většině zasažených. Jakoby vinst nechápu, ale teda stejně to furt není OK. A přijdeme, že to vlastně furt je, vychází z toho samého pointu, že prostě my jsme víc než ostatní, takže oni ať se tam pomlátí, ať použijeme na něm plyny, ať jich není škoda. Jako, že takovýhle postoj, který fakt není dobrý. Tak pak tu máme bengalský hladomor. V roce 1943 zažila Indie, tehdy ještě právě britská kolonie, katastrofální hladomor v severovýchodní oblasti Bengálska asi nebudu vysvětlovat, čím se to stalo, to není tak důležitý, ale zemřeli minimálně 3 miliony lidí a opět tady máme Churchilla, jeho kroky vyvolali kritiku. Uh, vlastně navzdory tomu, že, nebo takhle, On vlastně odmítnul těm Indům jakkoliv pomoc, že by jim třeba poslali nějakou potravu, kterou potřebovali, respektive vyloženě to byla pšenice konkrétně, kterou ta Indie vyžadovala, ale i tak Churchill nadále trval na tom, aby Indie dál vyvážela rejži, což jako byl její nějaký závazek, který on prostě chtěl, aby plnili. Takže válečný kabinet nařídil vytvořit zásoby pšenice pro výživu evropských civilistů, pro jejich osvobození. Takže 170 Tisíc tun australské pšenice obešlo hladovějící Indii, protože nebylo určeno ke spotřebě, ale k uskladnění. Jo, Uvádí jedna autorka knihy, nebo jedna autorka uvádí Madhursi Mukerji, autorka knihy Churchillova tajná válka. Uh, dokonce uh, Churchill z hladomoru obvinoval samotný Indii, jakože řekl, že to mají z toho, že se množí jako králíci. No a to hold prostě je opět něco, co se nedá nějak obhajovat nebo nějak prostě to používat jako argument. Máme o Churchillově představu, že je prozíravý a prorocký, ale v případě bengálského hladomoru tragicky vykazuje naprosto nulový pokrok od irského hladomoru o sto let dříve. Pak tu máme výroky o Gandhi. Uh, Churchill, jak jsem už říkala, měl vyhraněný názory na tohohle pána, který je dneska spíš všeobecně uznávaný ze svůj činnost při prosazování sebeurčení Indie. Uh, myslím si, že ten jeden citát už jsem řekla, tak tady ještě druhý. Gandhi by neměl být propuštěn na základě půhé hrozby půstu, řekl Churchill při jedné příležitosti. Měli bychom se zbavit špatného člověka a nepřítele říše. Kdyby zemřel, tak je to vlastně pro všechny jako v pořádku. Gandhi je dneska považovaný za takovýho mírotvorce, že jo? protože on vlastně měl takovou tu nenásilnou politickou taktiku, takže se to poslouchá hrozně jako zvláštně, že ho někdo kritizoval za to, co dělal. Na druhou stranu vlastně on tehdy v té době představoval hrozbu pro tu Churchillovu vizi toho britského impéria, takže dává smysl, že Churchill ho jako neměl rád. Vtipný je, že vlastně Gandhi je dneska uctívaný podobně jako Churchill ve Velké Británii. No, uh, on prostě uh, v otázce Indie stál velmi napravu, když to tak řeknu. Jo? I dokonce pro většinu konzervativců byly jeho názory na Indii dost jako odporný. Takže opět tady máme vlastně znova to samý, prostě my jsme víc než oni a oni by nám jako měli nějakým způsobem sloužit. No pak tady bohužel máme i jeho postoj k židům. Uh, vlastně v roce 2012 se objevily námitky proti navrhovanému Churchillovu centru v Jeruzalémě s odvodněním, že mu nebyl cizí latentní antisemitismus který se tak jako prej na začátku 20. století v jeho generaci a třídě tak jako, že to bylo takový normální. Sim, uh, Sir Martin Gilbert, jeho oficiální životopisec, oponoval, že navenek byl obeznámen se sionistickým ideálem a podporoval myšlenku židovského státu. Ale prej jako být antisemitou a sionistou se nevylučuje, <laughs> říká jiný historik. Churchill bez jakýchkoliv pochybností byl zapáleným sionistou. Horlivě věřil v právo židovského národa na vlastní stát, který by se měl nacházet v oblasti, kterou jsme tehdy nazývali Palestína. Ale také sdílel nízký příležitostný antisemitismus své třídy a svého druhu. Kdybychom každého z té doby posuzovali podle mě řítek politické korektnosti 21. století, byli by vyni všichni. Nemělo by nás to zaslepovat před širším obrazem. No, pak v roce 2007 byl objevený článek Churchilla z roku 30, 1937 s názvem Jak mohou židé bojovat proti pronásledování. Je možné, že nevědomky vy vyzývají k pronásledování, že jsou částečně zodpovědní za antagonismus, kterým trpí. Existuje pocit, že žid je nenapravitelný cizinec, že jeho první lojalita bude vždy vůči vlastní rase. Tohle napsal Winston Churchill. Kolem článku se strhla hádka, je to takový trošku jako u nás z peroutka a vlevo dole, protože někdo tvrdí, že to nenapsal, on někdo tvrdí, že to nereprezentovalo jeho názory já mám pocit, že to je takový trochu jako uh, jsem sionista, ale občas řeknu nějaký židovský for, ale možná to moc bagatelizuju. Uh, v článku z roku 1920 napsal, někteří lidé mají židi rádi, židy rádi a někteří ne, ale žádný přemýšlivý člověk nemůže pochybovat o tom, že jsou nadevší pochybnost nejhrozivější a nejpozoruhodnější rasou, jaká se kdy na světě objevila. Tak a teď se pojďme podívat na takový jako větší vtipnosti uh, ohledně okolo Vincenta Churchilla, protože ten člověk přežil dvě havárie letadla, tři autonehody a taky útěk z vězení. Prostě byl překvapivě fyzicky odolný. Mimochodem, o jeho životě vyšlo minimálně už 1010 životopisů. A já tady právě chci mluvit o, nebo o, o informacích z jednoho, který, který napsal Andrew Roberts, a protože rozhovor s tím jeho autorem mě dost pobavil on na rozdíl od jiných totiž si myslím, že tam přišel s věcma, který do té doby nikdo jiný nespracovával. A kniha Walking with Destiny teda obsahuje právě fakt množství nových informací, včetně třeba pasáží z deníku krále Jiřího VI., který se s Churchillem každý týden soukromně scházel vlastně po celou dobu druhé světové války. Takže tam na těch schůzkách Churchill různě vyjadřoval své frustrace, že z Američanů, z Rusů, z britských vojenských velitelů. A vlastně to samozřejmě nikdy nevyjadřoval na veřejnosti. Takže tohle je jako docela je takový dobrý nefiltrovaný pohled na jeho myšlení a názory v průběhu celé války. A mimochodem, povolení k použití těchto deníků. Panu Roubercovi udělila královna Alžběta II. Což vlastně bylo poprvé, kdy nějaký životopisec Churchilla měl k těm deníkům jako přístup. No a a nutno říct, že sám Churchill je autorem víc než 6 milionů slov, jo. On má prostě on napsal toho víc než Shakespeare a Dickens dohromady. On prostě sám vytvořil malou knihovnu knih, jako když to tak řeknu. Uh, Pojďme se podívat na to, co třeba tady pan Robert spíše o tom, co si myslí Winston Churchill, nebo co si myslí, že by Winston Churchill řekl na Brexit. Jo? V roce 1952 totiž řekl v dolní sněmovně, ani my nemáme v úmyslu být začleněni do federálního evropského systému. Cítíme, že máme zvláštní vztah ke zbytku Evropy. To se vyjádřit předložkami, předložkou s, ale ne z. Jsme s nimi, ale ne z nich. Takže pravděpodobně by se Brexit Churchillovi líbil, a ale uh, jako odhadnout, jaký by byly jeho názory, jsou samozřejmě takový velmi hypotetický otázky, ale pan Roberts k tomu řekl, věřím, že Winston Churchill by byl na Twitteru skvělý. <laughs> Ještě je samozřejmě důležitý zmínit, jaký měl Winston Churchill vztah k alkoholu, protože to je taková dost jako ikonická věc, která se s ním pojí, řekněme. Uh, takže třeba v této knize se ten autor snaží vyvrátit uh, právě řadu rozšířených názorů, mezi, mezi nimi je i to, že Churchill byl alkohol alkoholik. Alkohol byl vždy jeho sluhou, nikdy ne pánem. Uh... Prej nebyl ani depresivní člověk, že se to taky jako o Churchillovi často říká. Byl to prostě člověk s takovou prej jako konstitucí vola, když to jako blbě by přeložím, což má znamenat, že byl takový pevný, že pil často, ale funkčně. Během druhé světové války byl znatelně opilý jen jednou a vůdce, který prožíval temné chvíle, kdyby každá rozumná bytost propadla depresi, jako po pádu Singapuru nebo po katastrofě u Dardanel, ale vždy se z toho dostal. Jo? A rozsáhlý výzkum pana Roberce taky neodhalil žádný důkazy o tom, že by třeba Churchill předem věděl o bombardování Coventry nebo Pearl Harboru a že by se o tom pak bezcitně rozhodl mlčet, což jsou různé konspirační teorie, které se objevují, ale že to prostě není pravda. On teda opravdu už jako ve 23 letech psal bestsellery, vlastně poprvé byl v parlamentu už ve 24 letech a v 35 už byl ministr vnitra, takhle když se to vlastně řekne jako v souvislosti s tím věkem, tak je to úplně jako šílený. A vlastně hnedka o rok později byl už jmenovaný prvním lordem admirality a vřídil námořnictvo. V mém věku prostě ten frajer řídil námořnictvo. A konečně se dostáváme k mojí oblíbené části a to je to, že ta jeho houževnatost se neomezovala jen na jeho politickou kariéru. Ono teda nejpopulárnější představy o něm ukazují, že má nadváhu a opírá, opírá se o hůl, ale on vlastně naopak v životě většinu života strávil velmi jako fyzicky, řekněme, zdatnej a vytrvalej. Jako student byl bodnutý do břicha zavíracím nožem, přežil jeden požár domů, dvě havárie letadla a tři autohavárie. Málem se utopil vězeře. Zúčastnil se posledního útoku kavalérie v britský vojenský historii, což byl ten útok na Omdurman v Súdánu. Během burský války, jak jsem říkala, uprchl z vězení v Jižní Africe a za první světový války velel šestýmu praporu ze zákopů. Takže z něj sice stala fyzicky nezdravá postava, tak si ho většinou historie pamatuje, ale on pracoval po celou druhou světovou válku 120 hodin týdně a urazil víc než 110 tisíc kilometrů, z nichž mnohé v podtlakové mrazivé kabině letadla. Jeho osobní tajemník byl za války o 41 let mladší než on, ale poznamenal, že jak fyzicky vyčerpávající bylo držet s premiérem krok. Tak a teď tady pan Robert se zamýšlí, co pana Churchilla drželo při životě. Narodil se v paláci, byl vnukem vévody na vrcholu viktoriánské společnosti, kdy viktoriáni vládli pětině světového povrchu a tomu dodalo obrovské sebevědomí. Něco, co bychom nazvali obrovským pocitem jakoby oprávněnosti, což mu samozřejmě pomohlo, ale jeho pocit osudu je klíčem k jeho odolnosti. No, takže prostě dá se říct, že to až hraničilo s takovým jako fanatismem a důležitou postavou v jeho životě právě byla i ta jeho žena Clementine, která mu prostě jako ten životní partner stala neochvějně po boku. A tím bych to ukončila. To je takový hezký závěr mého povídání o věcnu Churchillovi. Tak doufám, že jste se o něm dozvěděli něco nového, že už to pro vás není jenom takový ten bulldog z holí ale že uměl malovat, přežil spoustu havárií. Jediný, co nepřežil, byla královna ležby, ta druhá, což se divím, že jsme ji přežili my. A to je všechno. Děkuji vám za pozornost. Mějte se hezky a tě váš život příběh, který se opravdu stal.